Přemýšlela jsem, že vám natočím krásnou zdravici, jenomže jak vidíte, řečník moc nejsem. Tak jsem si říkala, že vám hezky zaspívám. Jelena, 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 oči moj zelená. Tak to by taky nešlo. Nakonec jsem se rozhodla, že vám s pomocí jedné z aplikací natočím takovou rap-up ódu. Ostatně tu aplikaci jste doporučovali i ve vašem pořadu. Aplikace, baví mě váš apek, svět ať všem je 40. Díky tomuhle pořadu, nejsem mlčíš pozadu, instaluju jako to, já těším se, co přijde. Za smartphone už je pro mě hračkou, stává se zručnou aplikačkou. Poradíte vždycky skvěle, a teď už jdu do práce. Aplikace, baví mě váš apek, svět ať všem je 40. Díky tomuhle pořadu, nejsem mlčíš pozadu, instaluju jako to, já těším se, co přijde. Za smartphone už je pro mě hračkou, stává se zručnou aplikačkou. Poradíte vždycky skvěle, a teď už jdu do práce. Aplikace. Takže to je všechno. Není to nic moc, ale třeba vás to aspoň trochu pobaví. Zdravice aplikace. Zdravice aplikace. Zdravice aplikace. Takže ještě jednou. Zdravice aplikace.